Dobrý den, pane řidiči. Připravte si doklady potřebné řízení motor vozidla na pozemní komunikaci, občanský průkaz, řidičský průkaz, registrace vozidla. Ano. Ano. Tak alkohol před jízdou byl, nebyl? Jedno vínko. Právě žávacečkom vyzývám svým jménem zákona, abyste se podrobil jednotečně děchují zkoušce. Podle silničního zákona, jakožto řidič motorový vozidla, máte povinnost. Tak. Na ústek je zabalený na tu část, do které vy budete dýchat, vám nesahám. Teď vám to nasadím, vy si stáhněte ten obal a do toho na úzku podobu tónu dlouhej plynulý výdech. Ještě. Tak dobrý, díky. Tak jedna v tuhletu chvíli jste podezřeli z trestného činu. Určitě. Každopádně já vás teď vyzývám slovy jménem zákona, abyste na místě setrval podle paragrafu 118 a odstavce 4 do příjezdu hlídky policie České republiky z místního oddělení, která celou věc s vámi dořeší. Pak. Tak potřebujete ještě něco ode mě vědět? Teď přesný čas příjezdu hlídky z místního oddělení vám neřeknu, závisí to na personálním obsazení v danou službu.